Českého Krumlova cestou směrem k Lipenské přehradě, kam se jezdí především za koupáním a rybařením, můžeme i mimo letní sezónu navštívit soubory památek, na které je tato oblast mimořádně bohatá. Patří mezi ně i městská památková zóna Hořice na Šumavě. Nachází se zde gotický kostel svaté Kateřiny ze 13. a 15. století. Na náměstí stojí žulový sloup, osmiboký pranýř z roku 1549 a kamenné mísy k odměřování obilí. Rovněž zajímavá je soustava kamenných kašen a městské muzeum. S Hořicemi je spojena především tradice pozoruhodných pašijových her, sahající až do 13. století. Starodávná lidová mystéria nebyla na Šumavě spojena pouze s Hořicemi, hrála se v řadě jiných míst v blízkém i vzdálenějším okolí. Do novější doby však přetrvala pouze v Hořicích. Lidové duchovní hry zde měly hluboké kořeny a obohacovaly život zdejších rolníků, řemeslníků, obchodníků a dalších obyvatel. Stalo se to po napoleonských válkách v roce 1816, kdy hořický tkadlec Paul Grellhesl za pomoci faráře sepsal nový text pašijového příběhu a spolu s 15 dalšími hořickými měšťany jej nacvičil a sehrál. Herci hru předváděli před velikonočními svátky. Hrálo se mimo kostel, v hostinských místnostech, řadu let bez kostýmů a pouze s nezbytnými rekvizitami. V 80. letech 19. století provozoval pašijová představení místní ochotnický spolek a herci již hráli v kostýmech. Hořické pašijové hry se od té doby staly pojmem. V prvních letech od roku 1893 se konaly každoročně. Představení navštívilo v prvních dvou letech 80 tisíc návštěvníků. Hlediště divadla bylo po prvním ročníku dostavěno na nevídanou celkovou kapacitu 2000 míst. Mezi hosty pašijových her byly i členové císařské rodiny, členové předních šlechtických rodů, vysocí církevní hodnostáři a další významné osobnosti. Obec Horní Stropnice, německy Stropnic, která v letošním roce slaví 750. výročí osídlení, se nachází v podhůří Novohradských hor, asi 14 km jihovýchodně od města Trhové Sviny v okrese České Budějovice. Vlastní Horní Stropnice se v písemných historických pramenech poprvé připomíná roku 1259 listinou pražského biskupa Jana II. Z Dražic. Stropnice je zde uvedena jako Strobnich. Z tohoto období pochází románsko-gotický farní kostel svatého Mikuláše. K dnešní obci Horní Stropnice také přináleží řada osad a míst, z nichž připomeneme alespoň bývalé rožmberské lázně z 16. století. Dnes letovisko Hojná voda se zachovalou zvonicí. Dále je to poutní místo Dobrá voda s prameny skutečně dobré vody a výpravnou stavbou kostela Panny Marie Dobré rady ve stylu přírodního baroka 18. století. Rozkládají se zde nejstarší lesní rezervace ve střední Evropě, založené již v roce 1838. Centrum správy území je obecní úřad Horní Stropnice. V obci je pošta, základní a mateřská škola, nákupní centrum, autobusové nádraží a zdravotní středisko. Pro turisty a návštěvníky je zabezpečeno chutné stravování v několika restauracích a připraveno ubytování v řadě rodinných penzionů. K dispozici je také sportovní hala s fitcentrem a saunou. Zdejší informační centrum je otevřeno v době turistické sezóny každý den a je zde instalována trvalá expozice fotografií a dokumentů s názvem Historie a současnost Stropnicka. Okolím Horní Stropnice vás bezpečně provede kromě řady turistických cest také 46 km dlouhá historicko-naučná cyklostezka Pamětí Novohradska. Horní Stropnice tak zůstává výchozím bodem na cestě do Novohradských hor pro všechny milovníky přírodních krás a rozjímání nad minulostí dávnou i nedávnou.